českou minulostí. Kdy se objevil první neandertálec? Teď bych možná mohl říct českého původu. Ono je to trošku složitější podle mého názoru. Co si pod pojmem neandertálec budeme představovat? Neandertálec, homo sapiens, neandertalis. Na sklonku posledního teplého období, před příchodem poslední a nejkrutější chladné vlny, se z temna minulosti vynořuje pračlověk, obecně známý pod pojmem člověk neandertálský. Jak si neandertálce, tu pravěkou záhadu, vůbec představit a taky kam ho zařadit, s tím nám pomáhá profesor Vladimír Podborský z brněnské Masarykovy univerzity. Patří do skupiny sapientů, těch starších sapientů, a má řadu variant. Jestliže bychom vzali i takzvané předneandertálce, protoneandertálce, no presapienty a tak dále, člověka steinheimského, eringsdorského, tak bychom museli jít asi tak kolem těch 200 000, možná ještě hlouběji. To je příbuzenstvo. Ano, ten klasický neandertálec, kterého obyčejně máme na mysli, ten je trochu mladší a zřejmě dost dlouho přežívá. Byly dřív takové představy, že vývoj na sebe dost lineárně, jednoduše navazuje, že prostě mladší forma navazuje na starší a tak dále. Ono zřejmě tomu tak nebylo, ten vývoj byl zvratový, starší formy přežívaly, zatímco někde jinde už existovaly formy pokročilejší a podobně. Takže se předpokládá, že neandertálci mohli lokálně dožívat až do doby třeba takových 40-30 tisíc před Kristem, v době, kdy už teda jinde naplno rozkvětla civilizace toho druhu Homo sapiens sapiens. Kde byli, kde se našli po nich tedy nějaké stopy? No, máme naštěstí už přímé kosterní nálezy z tohoto období. To vlastně první kosti lidí u nás, ano? Ano, první kosterní pozůstatky. Tady už nejde o nějaký pomyslný zub. Takže je to především čelist ze šipky, čelist neandertalského dítěte, nález archeologa Mašky z 80. let minulého století. Dále potom jsou to pozůstatky z některých jeskyní, Švédův stůl u Ochozu, Kůlna. Všechno z moravského vlastně krasu. Moravského krasu. Také na Slovensku potom máme Šala nad Váhom. Tam je určitá část obličejového skeletu, dokonce se zraněním, vyhojeným zraněním nad okem. No a potom je to ten legendární travertinový výlitek mozkovny neandertálce z Gánovců u Popradu. No tam snad v té oblasti na Spiši, v těch travertínech by těch nálezů bylo více, ale jsou trošku nepřesvědčivé nebo některé přímo sporné. Pan profesor Karel Jaroslav Maška působil jako profesor na reálce v Novém Jičíně a později v Telči. V té Telči povýšil dokonce na pana řídícího. Neučil, abychom se snad mohli podle jeho archeologického koníčku domnívat dějepisu, nýbrž vědě daleko exaktnější matematice. Povzbuzen příkladem předního tehdy archeologa moravského, doktora Jindřicha Vankla v Blansku. Vlastně rodáka, neboť i profesor Maška se v Blansku narodil. Povzbuzen tím příkladem jel se samostatně bádati v oboru prehistorickém na Moravě. Říká Otův slovník naučný v roce 1900. To bylo přesně 20 let po nálezu v jeskyni jménem Šipka. Nalezneme ji na severní Moravě, u městečka Štramberku, na úpatí kopce, který nese takové pěkné kulaté jméno. No tak jmenuje se Kotouč, je to součást přírodní a archeologické rezervace Šipka. Z hlediska archeologického je to lokalita, ve které poprvé v bývalém tehdejším Rakousko-Uhersku byly nalezeny první doklady o přítomnosti neandertalského člověka na našem území. Řekl mi hlasem poněkud zadýchaným doktor Emanuel Grepl, historik z Novojičínského muzea. Kotouč je kopec nevysoký, nějakých 500 metrů nad mořem, leč výstup na něj dá zabrat. Když v roce 1880 Karel Jaroslav Maška proskoumává takzvanou jezevčí díru, tak zjišťuje,
že v jednom místě se mu objevuje velmi rozsáhlé a moutné, tedy jako ohniště, asi o průměru 1,5 metru, ve kterém bylo nepřeberné množství zvířecí kostí. Ten materiál veškerý byl zabalený do takové žluto-hnědé hlíny. Najednou dělníci mu přinášejí hrudku hlíny. Když Karel Jaroslav Maška tuto hrudku hlíny rozemělnil, ano, tak se mu najednou z ničeho nic objevily 4 zoubky, které bychom mohli nazvat 4 řezáky. A v téhle chvíli uprostřed jeskyně, kdysi zvané Šípová, dnes Šípka, vytáhl doktor Greppel z kapsy svého sáčka, co si jako, inu přirovnal bych to k šedohnědé hrudce hlíny. Můj odhad měl však od pravdy daleko. To, co máme před sebou, je kopie. Aha, takže to už byl asi odlitek, napodobenina. Ano, je to napodobenina. A z této napodobeniny, která je zřejmě věrnou napodobeninou přesnou kopií nebo napodobeninou toho původního nálezu. Toho původního nálezu, který zhořel v roce 1945 v Mikulovském zámku. Ano, to jsou jeho další osudy. Tak z tohoto nálezu vyrůstají 4 takové zoubky. No, tak mohlo to být dolní i horní řezáky. Řezáky zřejmě. Jsou to dolní řezáky, protože toto dítě nemělo bradový hrbol. Doveďme tuhletu šipeckou neandertalskou záhadu až do konce. Jak se pozná, že těch pár zoubků patřilo dítěti? No tak už objevitel věděl, kdy dítěti se objevují stále tedy zuby. Kdy se mu stále zuby prořezávají. A na této čelisti, ano, je vidět, že se prořezává. Vedle řezáku by měl následovat špičák, který tedy ještě vidíme v té kosti. Ale to znamená, že ještě nevykoukl nahoru. Objevuje další zoubek, který je jasný pro věk 8 až 10 roků. Mm-hmm. To znamená, se objevuje první molár, čili první stolička, která pro tento věk je velmi příznačná. Neandertálec. Představme si ho. No tak chodí ještě těžkopádně, s hlavou nachýlenou, chybí mu bradový hrbol, nadočnicové oblouky se rýsují velmi znatelně, navíc je ještě zvýrazňuje mohutné obočí. Čelo ustupuje z prutka nazad, není dostatečně klenuté. Neandertálec však už dávno zná oheň. Dovede jej vznítit. Objevil všechny přednosti toho rudého květu. Byl takový neandertálec pohledný mužský nebo pohledná ženská, nazíráno z dnešního hlediska? Já si myslím, že naši posluchači mají v představě především obrazy Zdeňka Buriana, který je dovedl velmi pestře zobrazit. No tak rozhodně to byl už člověk zase pokročilejší, vzhledově výraznější než ten Homo erectus. Jak se od něj lišil? Zřejmě už měl jemnější obličejové rysy. To čelo možná už se trošičku zvedalo, jmenovitě u těch presapientů už měl více podobu teda z dnešního člověka. Měl také větší obsah mozkovny. No zřejmě ustupovalo i to ochlupení a možná už se tam trošičku teda narovnávala nebo esovitě zakřivovala páteř, takže dostával charakter moderního člověka, ale nebyl to ještě teda dnešní člověk. Mluvil neandertálec? Nesporně už musel mluvit. Už jak mluvil? To těžko můžeme říct, jak mluvil. Pro tuto dobu ještě jaksi nelze konstruovat nějaká jazyková nebo etnická společenství, třeba praindoevropany nebo tak. Snad by se dalo hovořit o nějakém tom nostratickém, nebo jak se říká, borejském, boreálním jazykovém společenství. No tak to nostratické, to je od noster náš z latiny, borejský, boreální, znamená jako severský nebo tak nějak. To je lingvistický termín, který označuje jazykové seskupení pozdějších teda etnických skupin indoevropanů, semitů, ugrofinů, turkotatarů a podobně. Tohle to
jazykové uskupení se teprve někde kolem roku 6000 před Kristem začalo rozpadat. Čili v té době, před rokem 6000, to je hluboko ta doba neandertálců, to bylo nějaké ještě velmi jednoduché jazykové společenství, kde zřejmě lexikální zásoba byla velmi slabá, no a mluvilo se taky kromě zvuků, také gestickou řečí a podobným způsobem. Mozkovna neandertálců prozradila jednu důležitou podrobnost. Jejich mozky už měly vytvořeno centrum řeči. Na dolních čelistech se zase našly stopy po svalových úponech, které řídily pohyby jazyka při vyslovování jednotlivých zvuků. Takže neandertálec mluvil. Ovšem ne jako my, tedy plynulou článkovanou řečí. I kdyby chtěl, nemohl. Proč? No, připustme na chvíli poněkud fantastickou myšlenku, že by ožil nějaký geniální neandertálec s mozkem dnešního inteligentního člověka. Byl by dost chytrý, aby se mohl naučit některému ze světových jazyků, ale my bychom mu nerozuměli. Ještě jednou. Proč? Měl by masivní čelist a té by téměř úplně scházela brada. Měl by hrubé lícní svaly, na rozdíl od dnešního člověka, který má složitou soustavu obličejového svalstva. Jeho souhra je jemně odstupňovaná, stahuje například ústní koutky do stran a vzhůru, ovlivňuje rozsáhlou pohyblivost rtů a kromě tvoření některých hlásek umožňuje i bohatou mimiku obličeje. Takže i kdyby byl neandertálec sebechytřejší, neměl by prostě potřebnou výbavu. Měl jinou anatomickou stavbu obličeje a proto by nedokázal vyslovovat některé dnešní souhlásky a samohlásky. Které třeba? P, B, M a taky C, U, V a Z. Přečtěte tuhle tu větu. Pabouk má cukr vzadu. To je nesmysl. Tedy hlavně ten pabouk. No jistě. Ale ona ta věta má všechny hlásky, o kterých jsme zrovna mluvili. Místo té věty by neandertálec pravděpodobně řekl jenom aok, a, kr, at. Obávám se, že bychom se nedomluvili. On ani jazyk, myslím tím ten kousek svalu v ústech, neměl neandertálec zrovna nejpohyblivější. Jejich řeč musela být nutně úsečná. Z našeho hlediska to byl jenom sled jednotlivých skřeků. Ale byla složena ze slov. Byla. Zřejmě jenom z podstatných jmen. Většinu sloves nahrazovala živá gestikulace. Posunky patřily nutně k řeči, byly její neodmyslitelnou součástí. Za tmy končila konverzace, protože rozmlouvající na sebe neviděli. Neviděli na svou řeč, vlastně na pohyblivé obrázky. S neandertálci se dalo mluvit jenom za světla. U nás v dnešní době zní tohle jméno trošku, no, řeknu to jako nadávka, ty neandertálče. Ale lze si představit, že člověk neandertálský byl šikovný? Na co byl šikovný? Co uměl už udělat? Tak dovedli už vyrábět solidní kamenné štípané nástroje. To je, jejich kultura je označována jako musterská, no mustierská, podle francouzského naleziště Le Moustier. No a oni zavedli už novou štípací techniku, takzvanou levaluaskou. To znamená, že artefakty kamenné, které štípali, které vyráběli, už měli předem plánovaný tvar, čili nebyly náhodné. No a dali se potom ty jednotlivé uštěpy už opracovat teda do různých konkrétních forem, byla tam různá škrabadla, drasadla, že různé specializované nástroje, takové drobné srdcovité hroty velmi často a podobně. Už museli mít jakýsi plán, jakýsi záměr, se kterým ty nástroje dělali. Ano, oni si dovedli to jádro toho kamene, toho materiálu už preparovat, připravit tak, aby potom úderem nebo nějakou tou formou štípací teda dostali chtěný tvar. No, ta kultura musterská se po Evropě rozpadá zase do řady variant, například na Moravě podle jeskyně Šípka se hovoří o Šípkie, no a takových variant je řada. V onom už jmenovaném nalezišti ve francouzském Le Moustier byla nalezena kostra chlapce, možná mladíka. Vypadal, jako by v hrobě spal. Hlava ležela na pravém předloktí, levá ruka byla natažena dopředu, pazourkové nástroje i opálené kosti zvířat ho obklopovali jako milodary. Toho kluka pohřbili. Jeho druhové vyhloubili s velkým úsilím jámu a uložili ho do ní.
Dali mu sebou do hrobu i jeho zbraně a nástroje a také jídlo. Neandertálci byli první tvorové, kteří začali pohřbívat své zemřelé bližní. Ne vždy, ne každého. Představovali si však, že smrt je záhadným, tajemným pokračováním života, že neboštík může ubližovat pozůstalým a že je proto třeba ho svázat do kozelce provazy, zatížit ho kameny, hlínou, někdy mamutími lopatkami či kly. V některých případech mu oddělit hlavu od trupu, prostě znemožnit mu, aby se vrátil mezi živé. Nepředstavujeme si však pohřební obřad neandertálců zkresleně? Rozumíme nalézaným kostrám správně? Jsou pradávné hroby, ve kterých předkové po tisíciletí odpočívali v poloze prokazující stopy násilí, skutečně výrazem strachu neandertálců z mrtvých? Dejme tomu. Ale co potom znamenají milodary přikládané po boku zemřelých? Kusy masa, další potrava, nástroje? Jsou výbavou na cestu do záhrobí? A nebo prostě respektovali nepsané zákony, z nichž jeden přikazoval nenechávat mrtvé na pospas dravé zvěři. Také to mohlo být vyjádřením úcty. Možná, že se před neboštíky nejenom bránili, ale pokoušeli se je i usmířit. Nevíme. Totiž nevíme to s jistotou. Sotva kdysi dokážeme duševní život pračlověka správně vyložit. Můžeme se mýlit a nemusíme. Věnce, bdění u mrtvého a ostatní naše pohřební zvyky stělesňují souhrn představ, které, i když pozměněné, jak se předávaly mezi pokoleními, sahají až do vzdálených dob neandertálců a kromaňonců. Jejich duchovní život jistě už měl svou výši. Jsou známy už rituální pohřby neandertálců. Z našeho území žel tedy ne, ale z východní Evropy, z Francie, z Blízkého východu. Jsou známy i jakési doklady jejich kultů, například kult medvědích lebek z některých jeskyní. Pozůstatky medvědů se našly v jeskyních po neandertálcích ve Švýcarsku, ve Slovinsku, v Německu, Polsku a Rakousku. V Chorvatsku byla objevena jeskyně s několika výklenky zazděnými kameny. V těch výklencích ležely medvědí lebky se stopami lidských zásahů. Největší lebka byla natočena čenichem k otvoru výklenku, tváří v tvář návštěvníkovi. Tady se lidská činnost nedá popřít a zvláštní účel výklenkových schránek také ne. Neandertálci pravděpodobně medvědy prostřednictvím těchto symbolů uctívali. Jsme zřejmě na stopě z rodu magie, náboženských představ. Tušíme, že lebka v jeskyni představovala nejstarší oltář v nejstarším chrámu světa. Nicméně duchovní podstata dávných obřadů, stejně jako konkrétní myšlenkové pochody těch, kdo medvědí lebky vzývali, nám unikají. Znalec života prehistorických lidí, profesor Hugo Obermayer, odvážně usoudil, že to byly souběžné pásy škrábanců, způsobené medvědími tlapami na stěnách jeskyní při broušení drápů, které sváděly lidi k napodobování a přispěly tak ke vzniku umění doby kamenné. Existuje něco jako neandertalské umění? O neandertalském umění v pravém slova smyslu ještě hovořit nemůžeme, to přichází později, až v mladším paleolitu, ale dovedli už určitě nejen udržovat, ale už i rozdělávat oheň například, dovedli si už budovat chýše, měli také určité teda kostěné nástroje. Dá se říci, že ten život postupně zvyšoval svou úroveň. Neandertálci. Loví mamuty, srstnaté nosorožce, jeskyní medvědy. Žijí v tlupách. Tak jako předtím australopitekové a lidé vzpřímení žili ve smečkách. Zřejmě už je vážou pevná pouta, zvyky, zárodečné společenské normy. Platí první nepřekročitelné zákazy, nejstarší tabu. Ano, zdá se, že pralidé už respektují zákaz pohlavního styku mezi nejbližšími pokrevními příbuznými. Na samém konci éry neandertálců platí už i nepsaný zvykový zákon, dovolující sňatky v úvozovkách, řekněme raději soužití mužů a žen, výlučně mimo vlastní pouty krve spjatou rodinu. V tehdejší době byla to v podstatě teda poslední doba ledová, bylo poměrně drsnější tedy podnebí než v současné době,
No a obyvatelstvo se teda uchylovalo do přirozeného prostředí, které jim poskytovala tato jeskyně, i když z hlediska dnešního byla mnohem drsnější, ovšem jim stačilo prostě, aby se chránili před tou nepřízní podnebí. No nám současníkům tam připadá, tahle jeskyně nám připadá jako dost nepohodlný a velice studený úkryt, ale zřejmě ti neandrtálci, nebo vůbec pravěci lidé, byli značně otužilejší a na podobnou nepohodu zvyklí. A také na rozdíl od nás byli vybaveni prostě jako určitým množstvím podkožního tuku, proto taky jim třeba tato jeskyně vyhovovala, i když třeba jsou známí případy, že trpěli určitými problémy, třeba revmatismem. Tak je trápil. No to víte, že jo. Protože ty podmínky, které tady měli, byly natolik drsné, že ten revmatismus se u nich velmi výrazně projevil. První tlupy neandertálců se na scéně objevují asi před 150 tisíci lety. No, v některých oblastech, především v krajinách teplejších, na jihu, patrně už dřív. Na severu, zvlášť ve studené Evropě poslední době ledové, zřetelně později. Před 120 tisíci až 100 tisíci lety. Kolik let měli před sebou? Dobu o pozoruhodné délce stovky tisíc let. Poslední generace neandertálců našeho kontinentu budou lovit jeskyní medvědy, na východě pak kozorožce, přibližně do doby před 35 tisíci lety. A potom? Potom se po neandertálcích Evropy slehne země. Vyhynul neandertálec úplně, dá se říct, že prostě nezůstal po něm žádný zbytek? První typy moderního člověka se objevují nikoli v Evropě zatím, ale v Jižní Africe a na Blízkém východě v době před 100 000 lety. Tedy v době, kdy v Evropě byl opravdu ten neandertálec pravý a rozšířený po celé Evropě. Tam jsou dneska moderní data z Izraele u dvou jasně doložených nálezů, je to jeskyně Gavsech a Kebara, kde jsou data mezi 90 a 100 tisíci lety před dneškem. Tak je v Jižní Africe ze dvou jeskyní. A to jsou takové první vlaštovky moderního člověka na starých kontinentech. U nás ve střední Evropě se objeví moderní člověk kolem 40 tisíc let zhruba. Mezi 40 a 30 tisíci lety před dneškem. Na západě opravdu se dožívají zřejmě neandertálci až doby kolem 30 tisíc let v některých místech, kdy už u nás ve střední Evropě nesporně žili moderní lidé s jinou kulturou. Takže v té době byl vývoj velmi rozmanitý. Byl to takový mozaikový vývoj, říkáme. Různé regiony se vyvíjely různě. Je předpoklad, že se tento neandertálský člověk mohl mísit s normálním, s moderním člověkem. To znamená, uzavírat manželství, dejme mohl, tomu? Mohl, ano. A předpokládá se, že na Blízkém východě k tomu došlo. Mm-hmm. Že tam jsou určité formy, o nich se říká, že by mohly být. Ovšem je to jedna z teorií, která není přesně doložena. A neandertálec tedy jako čistý poddruh, tak kdy vyhynul, kdy zmizel? No, zmizel skutečně v té době mezi 40 a 30 tisíci lety v Evropě. Ovšem, jestli vyhynul, lze těžko říct, je pravděpodobné, že ta extrémní forma západoevropských neandertálců možná vyhynula, to nikdo neví přesně. Je ovšem možné a dost pravděpodobné, že ty formy, řekněme středoevropské a z předního východu, se dožily určitého vývoje a buď splynuly s možná příchozími moderními lidmi, nebo s nějakým způsobem vyvinuly. Ta skupina neandertálců, odborný název je Homo sapiens neandertalensis, to znamená archaický moderní člověk, bychom mohli říkat. Archaický moderní člověk se sice rozšířil téměř po celém starém světě, má však řadu regionálních facií a to, co u nás nejlíp známe podle obrazů Burianových, vlastně představuje takový extrémní případ, to, čemu říkáme klasický neandertálec, který fakticky je omezen na západní Evropu. To, co i u nás se
bohužel máme pouze zbytky, nikoliv teda celou kostru hlavy, patří asi trochu jiné varietě, která asi tak nevypadala. To znamená, že ty Burianovy obrazy, které byly dělány jako rekonstrukce na podkladě lepky ze Chapelle Haussin ve Francii, jedna z těch prvních nalezených, a to je jeden z těch nejklasičtějších neandertálců, nejvyvinutých teda podle tehdejších představ jako typicky, vlastně neodpovídá tomu obecnému obrazu neandertálce z jiných území. I ti naši, a zejména potom neandertálci z Blízkého východu, tvořili zřejmě podstatně vyvinutější dojem, lepší dojem. Docent Karel Valoch z brněnské Masarykovy univerzity připomněl na úplný závěr naší dnešní schůzky s toulkami českou minulostí, že neexistovala jediná skupina neandertálců. Byly přinejmenším dvě. Typ časného neandertálce a té druhé by se dalo říkat neandertálec klasický. Zdá se, že mladší typ klasického neandertálce skutečně vyhynul. Žil v drsných podmínkách Evropy v blízkosti ledovců a přílišná specializace na chladné počasí mu později znemožnila přežít. Prostě si nezvykl na teplo. Úspěšnější byl časný neandertálec, který obýval teplejší a příhodnější končiny, v Palestině například. Proto se mu taky říká neandertálec palestinský. Z něho se vyvinuli pravděpodobně předvěcí lidé. Tato otázka však zůstává pořád otevřena a její zodpovídání není ukončeno. Tak jako nekončí ani náš seriál, pojmenovaný podle knížky Petra Hořejše. Toulky českou minulostí.